Čus, jsem Švrinka a dneska tady máme samozřejmě další pokračování na dveře v Minecraftu s Maky. Čus. Dneska taková teda trošičku se změnou, protože jsem našel úplně totálně z brusu novou mapu, která je úplně totálně jiná než teda ty, co jsme měli předtím. Jde o to, že ta mapa s dveřma je vlastně o tom, že budeme probíhat ne hotelem, ale prej nějakým šíleným blázincem. Takže si myslím, že tohle bude daleko teda šílenější než klasický dveře. Já když jsem řekl Makyně, že prej budeme probíhat blázincem, tak Makyna říkala, co? No, divila se. Takže doufám, že se vám bude video líbit. Samozřejmě můžete hodit lidi like, jestli chcete další pokračování přesně z těch dveří. A když tak nám napište do komentářů, co se vám třeba na těch dveřích líbilo asi nejvíc, anebo se mrkněte na náš merch, anebo na můj Instagram, co máte když tak dole popisku videjka. No nic, Maky, jdem dát teda start game. Zároveň ukazují se nám tady teda i coiny, tak jsem celkem zvědavý, jestli budou teda shareovaný nebo ne, ale uvidíme. Dávám start game a. Vás takhle portlo rovnou do nějaký lokace a máme tady teda, počkej. Nemůžeme sbírat nějaký ty věci z toho. Ty. Slyšela jsem nějaký zvuk, ale říkám si, že možná si dám zvuky víc na hlas. Já se dám míň na hlas, protože já jsem se malem mohl podělat tečko, ty vole. Okej. Takovýhle fakt lekanec jsem bez legace hned na začátek totálně nečekal. Dobře, dávám si to lidi na nějaký vitamíny. Máš vitamíny? Já jsem se pro nějaký coin. Tady mám. Červená lahvička. Já mám teďko vrací lektvar svižnosti, že může mít větší rychlost anebo nočního vidění. To by celkem se hodilo potom, ale to až bude tmá, že jo, samozřejmě, takže teďko asi nic. No nic, jdem dál. To je udělaný, jak kdyby tady to měli být právě nějaký lidi jako zavření právě v tom blázinci, to je hustý. Jo, zajímavě. Můžem se lehnout? Nemůžem. No, tak jako jasně, logicky, že jo. To celkem jako jsem očekával, že to ani nepůjde. Počkej, já si ještě kouknu, nemám náhodou vyplý zvuky, jakože hudbu a takhle? Jo, Maky, ono to má v pozadí fakt jakože zvuky, jako má jako když seš v nějakým právě blázinci. Fakt, počkej, tak to si musím dát, ty bugy, kde jsou... To je divný, já je právě měl vyplý, že jo? Já jako většinou Minecraft takhle s tím hraju, už to mám vyplý ty zvuky, protože většinou tam hraje potom Minecraftová klasická hudba, ale teď to slyším a je to teda pěkně děsivý. Ty kráso, okej. Okay. Co to je? Jo, hej, už ji taky slyším, ale mám ji teda potichu, nedala jsem to nahlas jako na 100% nebo tak. Zatím nedivím. Okej, okay, tak jo, vybrákováno všechno, jdem do dalších dveří. Oči. Tady už jsou oči nějaký jiný. Dobře. Ještě, jak jsou vystoupili, jak jsou taky veliký. Veď, to bude taky něco jako jinýho, no. A, torčka? Počkej, čiž na to? To není torčka, to je mám svítilnu takovou. To je cool, hele. Jakou svítilnu, viděla jsi? Jo, viděla jsem. Aj, naby. Vyskala jsem další lektvár nočního vidění s místní. Jo, taky mám. Jsou dveře, to nejsou dveře. Co to je? To jsou... Nevím. Jenom jako taková skříň nějaká, nevím. Čtyřka. Začíná to tady teda být víc a víc temnější, že teda za chvilku asi nic jako neuvidíme. Já mám co svíčku. Máš a možná svíčku? Si dám ještě ty zvuky víc na hlas, ty vogo, jako. Já se bojím, že pak se tam objeví, já nevím, cokoliv, co půjde za náma a já to neuslyším. No to se nedivím, já se spíš bojím toho, že já to právě uslyším a že se spíš z toho podívám, takže já jsem si to právě dal trošičku níž a lidem to samozřejmě dáme potom jako vejš. Nicméně nějaký coiny jsem teďko sezbíral, takže aspoň teda jako něco. Máme jich docela jako podle mě už dost, já jsem celkem zvědavý, jako co za ty coiny si potom budeme moci třeba koupit. Hele, mám všechno, pátý dveře. Otvírám. Co to tady mám? Tady není vůbec nic, viď? No, to je celkem škoda. By the way, můžeme se schovat. Můžeme se schovat, kdyby náhodou, jo? Tak když tak... Mělo by to nějaký, že jo? No, budou tady nějaký určitě věci, které nás budou zase samozřejmě takhle nahánět. Takže to je všechno. Ok, sedmička. Dobře, tady máme zase nějaký věci. Děkuju. Jinak, jo, tady máme bednu. A, další torčka. Ale já nemůžu mít dvě, tak to je pěkně na pěst. Já jsem si ji vzala. OK, ježiš, Maky. To je nějaká doufám, volá ulička. Já jenom doufám, že nebudem běhat za chvilku. Ale baterky jsem dostal. Mám baterky. Já mám tu svíčku a upřímně to je zatím taková jako k ničemu mi přijde. Jo. Vozíš ty baterky podle mě budou potom do nějaký flashlighty nebo do něčeho, no uvidíme. A další lektvár, nějaký svižnosti. Jo, ty už mám já dva, já si je zatím radši nechávám, kdybychom náhodou potřebovali právě jako rychlost, jako nutně.
Jo, takže doufám, že zatím teda tu rychlost nějak extra jako potřebovat nebudem, jo? Uvidíme, jo? My to chceme hlavně s Makinou dneska hrozně moc procházet, prohledávat, protože nás to samozřejmě zajímá, co a jak tady všechno jako bude. No spíš mě zajímá, co nás tady bude nahánět. No to taky, no. Jako všechno prostě, chci to celý kompletně dneska projít, prohledat. O, totem nesmrtelnosti mám! Cože? Čuč, já fakt dostal, tak cool. Takže... Čemu mi je svíčka, když nesvítí? Já vidím, že svítí teda. No tak trošku. O, ty jsi vzal poťák? Ne. No já jsem viděl, že tady někdo vyhodil poťák. No já to taky viděla, ale mám ho u sebe. A já teď vidím, mám jako neviditelnost, kdyby. Ale aspoň vidím. No, právě. To je to bylo něco s neviditelností, no. Tak aspoň konečně vidíme teda pořádně, takže pojďme to tady... Ty vole! Co je? Já se podělám z těch jumpscarů, co to je vždycky? Já to ještě neviděla. No pojď ráda. Ale můžeš mít dvě torčky u sebe, co děláš? No tak proč mi to předtím teda nešlo, já to je trošku divný, no, ne? No asi, že jsem to sebrala i já, víš. I, no tak tím to bude, no. Jinak mě vždycky prostě z té skříně vyleze nějaká zruda, jak kdyby prostě na mě úplně totálně vyleze a já si vždycky toho strašně leknu, protože to nečekám, že jo? Sakra, už nevidím. No, já taky ne. OK, co najdem tady ještě něco? OK, baterka další, mám baterku. OK, co tady? A, nějaký lektvar nočního vidění. No tak můžem si ho dát, nechceš? Já si ho, no tak pojď sem. No, počkej, pojď sem, tak. Pále. Já jsem to chtěl, dobře. Mámo, dobrý, jo, vidíme. Já mám pak dva, jo, ještě mám. O, tak paráda, já mám taky ještě jeden. Tak jdem nahoru zase. Tato lokace je úplně totálně stejná jako ta předtím. Už jsem trošku očekával, že z toho na mě vyskočí zase ta zruda. Te, já fakt jako nechci ty věci otvírat, jo. Už se fakt jako toho bojím, no. Dobré, 13. dveře. Furt jdeme dál a furt jako ještě úplně v pohodě, jo. Zatím na nás tady jako nic extra nevyskočilo. Mám tady taky teda svíčku, jo. Takže, když taky pak můžeme využít, 14, otevři si to, takový jasně. Takový jako strašně dlouhý pasáže, a další svíčka, okej. Okay. Jo, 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 taky hodně jako dlouhý, no a hodně se to začíná opakovat, což je celkem škoda, no. Ale tak, hele, uvidíme třeba něco, potom bude dalšího novýho, no tohle jsme taky už měli, no. Lektvar zdraví. Oh, no tak to ber, to se určitě bude hodit, že jo. Dobrý, ten nic, můžeme pokračovat dál. Možná se za chvilku teda ten lektvar toho rychlého běhu dáme, jo, protože jako rychlý ňožky by se možná hodili, no. Nedívím se, že proč to jsem teda dali, jo. Mám nějaký další vitamíny, jo. A další baterky. A! Teď to na mě teda taky vyskočilo, ten zvuk byl hnusnej. A mám taky baterky. A já jsem trošku očekával, že se Makina podělá, no tak no, něco. Jako... Cítila jsem takový to sevření na hrudníku, jo, cítila jsem. To je ale dobře, 17. A, dobře, zase stejná lokace, kterou jsme měli před chviličkou, dobře. Tady máme ještě něco, tam už nic teda není, dobře, otevři to. Zatím ani nás, jako na nás, tak jako nic nevybaflo. Jestli jste si toho lidi všimli, no. Co, teď už na tebe vybaflo něco. Ale jako myslím v té, ne noci, jako v té tmě. Jo, no to ne. Že nic nepštilo a takhle, hele, 20. Myslíš nic. Jako, že bude pštít? Já doufám, že nebude, no. A lektvar si dala nějaký, jo? Jo. Už jsem si pár zase říkal, co to na nás vypadlo najednou. 21. Co to? Zima. A. Něco! To si děláš srandu, ne? To jako nás zabilo tohleto, že se tam objevila zima. Já nevím. Nějak prostě najednou tam začaly, jak to říct, praskat žárovky. A hned se to tam najednou objevilo, že jsi neměla možnost ani vlastně skočit do tý... No, do tý skříně, že jo? No. Tak to bylo dementní. To byla teda pěkná trapárna, no. Celou dobu nic, a když už teda něco, tak tě to zabije, protože vlastně... Instantně vlastně, že jo? No. To bylo pěkně trapný teda. Reálně se trošku začínáme s Makinou bát, že i na podruhý to bude jedno a to samý, že to bude furt neustále jako hrozně dlouhý. A nebo, počkej, dám start game, jenom zajímá, cože? Rovnou by to teda dává na výběr na začátku, že si můžeme koupit, no to, svíčku za 25 coinů, ale nic jsem si teda nekoupil. Mě jenom zajímá, jestli to je od začátku úplně jedno a to samý, když to vlastně možná asi, no... Není to stejný. To je cool? Ale jako, jo, jako, nebudem to hrát dál, nebojte se lidi, jo, jenom
mě zajímalo prostě, jestli to bude jedno a to samý. Takže takhle, já si myslím, že tady dveře bychom možná mohli dneska asi ukončit. Pokud se vám video líbilo a chtěli byste ještě tak pokračování, tak hoďte like, jak jsem říkal. A uvidíme se ještě tak někdy příště. Tak zatím čus. Čus.